Pojď, Juliano, nemáme moc času. Ale, mami, já jsem unavená, je mi tak horko. Jen nic nesváděj na horko. Utancovala ses včera na tom večírku. Nahodou to bylo bez vás. Ráda věřím, že jste si v partě hezky zařádili. Bez rodičů. Tancovali jsme až do 4. Měli jsme bezvadnou hudbu. Povíš mi to potom. Pojď honem. Pospěš si, nebo nám to nakonec uletí. Máme rezervování míst. Je mi líto, paní Kepkeová, ale všechny lety do Verana jsou zrušeny. Přijďte 26. Co budeme teďka dělat? Maulhartovi nás budou odpoledne čekat fary na kauču. A víš, že tatínek bude mít starost, když nepřijedeme včas. Tak ráda bych se konečně vrátila do Verana. Prosím vás, mohu se na něco zeptat? Prosím. Nevíte náhodou, jestli taky Lanza zrušila dnešní lety? Myslím, že ne, ale raději se zeptejte přímo v jejich kanceláři, je to hned vedle. Juliana má vánoční večírek a potom přiletíme za tebou do Verana. Dobře, aspoň tady spolu oslavíme nový rok. Polib za mě, Juliano. A pamatuj si, zpátky lejte Forzetem a ne Lanzou. Je spolehlivější. Co se dá dělat, skočíme si pro kufry a pak pojedeme rovnou na letiště.